Já Mě jsem měla strach, že se stalo něco doma. Proč? Musím s váma nutně mluvit, můžu klidně někam přijet, je to důležitý. Pět vykřičníků, lepka, bomba, zlomené srdíčko. No to, že je táta na chlapy to už asi neovlivním, ale jestli tohle podělám. Mm -hmm. Dobře, takže jestli tomu správně rozumím, tak mezi tebou a Alicí něco proběhlo. Jo. A já vůbec nevím, jak si ty zmatený signály mám vyložit. Říkal jsi, že si vzala nějaké drogy. Nemyslíš, že to mohlo ovlivnit jejich chování? V Ečku je přece pravda. To se říká o víně. Víno měla taky.